Dámy a pánové, naším dalším hostem je Dominika Dávidová. Dominika Dávidová je finalistka poslední slovenské Miss. Ano. Čo jo? Ano. Ještě než to, zdá se vám Štěpánek hezký? Je to velmi sympatický pán. Ne, na to jsem se neptal. Slyšíš to? Počkej, jestli se vám zdá hezký. Tak určitě. Jo? Každý člověk je krásný. A co Honza? No, tak to určitě. Jsou... Také, ale... To jsou vždycky tyhle ceny útěchy. O jo, ona roztomilá. No, ale vy nejen, že jste byla teda finalistkou, ale vy jste tam způsobila určitý rozruch, jsem si všimnul na Slovensku. Ano, velký. Velký. My tady z toho máme titulky, já je mám, tady mě to zaujalo taky, co jako se může všechno dít kvůli mis. A dokonce bych řekl, že bych to ani nečekal, ale stalo se. Finalistka slovenské mis pobůrila veřejnost. Toto ji odlišovalo od ostatních soutěžících. Pozor, to píše tady nějaký magazín, že pobůrila veřejnost, to oni tak říkají, ale to vůbec nemusí být pravda, že jste pobouřila veřejnost. No, ale já tady mám pak ještě další výpisky, a ty tady máme taky nenávistné komentáře a osočování. Mezi vyzjabnutými miskami soutěžila aj krásná baculka. Ano. A oni vás označili za baculku? Ano. Ale... A bobelku. Prosím? U vás v Čechách aj boubelka jsem byla. Boubelka? Ano. No ale já myslím, že vy nemáte parametry boubelky. Máte? Vy tak. Se v tom vyznáte asi líp než já, ne? Tak já osobně si myslím, že nie. Že ne? Ale tak určitě jsem se odlišovala od děvčat, které tam byly, lebo byly jako fakt, já jsem stále vrhala, že byly štíhle. A já mám svoje přirozené křivky, mám prsy a boky. Máte svoje přirozené křivky? No, já taky. No. Jako, že s tím nic neděláte, necháte to? No tak... Přirozeně? Ano. A oni se pak pohoršují nad tím, že jak si máte přirozený ženský křivky, no tak tady, to je na té soutěži, že jo? No a tady z těch titulků, který si tady ukážem taky, toto se v soutěži Miss v životě nestalo. Baculatá finalistka Dominika totálně zatěnila vítězku. A teď já nevím, jak to myslíš, že jste se postavila před ní teda? Jako... Nebo jestli jste to provedla konceptně, že jste se postavila před ní? Ne. Ne, určitě ne. Jenom tak v dojmu jako. Prasklo tajemstvo, já se omlouvám za tu slovenštinu, není precizní, ale snažím se, jo. Prasklo tajemstvo baculatej finalistky Miss. Toto je důvod, proč tak rapidně přibrala. Já ho nebudu číst, protože o tady, tady to máme ty titulky. A oni se začali zaobírat tím, že jste rapidně přibrala a tak dále, ale já myslím, je to pravda, že jste rapidně přibrala a kam jste přibrala? Tak já si nemyslím, že by som nejako rapidne pribrala, tak ako som spomínala, určite som sa odlišovala od dievčat tým, že som mala svoje krivky. No to bol začátku. Áno, ale počas, keď sme boli na sústredí na Kapverských ostrovoch, tak som ochorela, mala som aj vysoké horúčky, takže vtedy akože bolo tak, že som možno sa trošku zavodnila. Zavodnila. Ale určitě jsem se snažila na tom, jakože aj počas soustředění a soutěže naďalej pracovat a jakože cvičila jsem, snažila jsem se aj stravu dodržiavať, no takže tak. No, výsledek jste viděli. No ne, no, tak jste se zvážila potom, ne? Tak víte, jestli jste přibrala půl kila nebo kilo, ne? Tak, jako, ale i tak jste moc kil neměla, nebo jako oni se tváří, jakože jste ohromně přibrala, ale vy ani tak jste nepůsobila a nepůsobíte jako žena, která tolik přibrala, nebo ono je to daný tím kontextem, že ty ostatní jsou tak hubený, ne? Může být. Že jo? Takhle, kolik vy vážíte? Joj, ale to je otázka na tělo. To je otázka na tělo? Ano. Aha, to se neříká už dneska, jo? Mm-mm. Ne? To se nemůžete takto veřejně spýtať. Já se nemůžu spýtať, kolik vážíte? Nie. A proč ne? Prvýkrát se vidíme. Mm.
čili až na podruhý. Možno. Čili já si to představuju tak, že bychom se teď rozešli, za chvíli byste přišla a já bych řekl jenom kolik. Možno na nejbližším stretnutí. Na to se nemůže, jako na poprvé se nemůže zeptat, kolik vážíte. No, tak váha mě nepřijde zase tak jako impertinentní dotaz. Protože tam nechávám velkou svobodu, co mi odpovíte. Ale tak klamat vás nechcem a popravdě... Ne, tak počkejte, nevím. Tak vy máte ty míry, to zveřejňujete všude, že jo? Ne, míry jsme nemali zveřejněné. No míry, prsa, boky, tohle zveřejňujete všude, ne? Ne. Jak to, že ne? Se to všude uvádí vždycky. Jaruna, teď je tam 35, 50. 35, 50, 90, 19, 20. No, no to je, ne? Ne. To jste tam neměli na mys? Ne, nemali jsme. Ani váhu jsme nemali udávanou, ani míry. Ne? Ne. A míry znáte svoje, ne? Ne. Vy neznáte svoje míry? Ne. A máš metr? To je kutil, ten si všechno dělá sám. Ten si rád měří sám. Tohle není předstih, ale... No, ale... Ale... Čili vy neznáte svoje míry. Váhu buď neznáte, nebo se vám nechce. No, na první krát se to nepatří. Nepatří. Dobře. Kde bydlíte, víte? Ano. Co vy děláte? Myslíte okrem jako, že soutěži, čemu se věnujem? Ano, jestli se na to můžu na poprvé zeptat teda. Určitě. Takhle, můžeme si říct, co se můžu při prvním setkání vůbec ptát? Jenom tak, abych měl představu, abych jako blbec se nedotal třeba, kolik vážíte. No, tak můžu vám povedať, co ráda robím v svém volném čase. To jsem se chtěl zeptat, co ráda robím? Co ráda robíte o svém volném čase? Tak určitě nejradši svůj volný čas trávím se svojou rodinou. Prosím vás. Ano. No, tak to je překvapení. Já jsem si říkal, jak pak asi tráví volný čas? Nejradši se svojí rodinou a s kterou rodinou? S maminkou a s tatínkem? Ano, a máme starší sestru. Mhm. Čili je vás hodně. Ano, máme a dva psů. Máte dva psy? Mhm. Mhm. A jak trávíte ten čas? Tak, celá rodina. Komunikujeme spolu, alebo ideme na spoločnú večeru. No komunikujete, večeru. Ale ako se postavíte na dvoře a začnete na sebe mluvit teda? Áno, do kruhu, do kruhu. Do toho psi štekají a... Áno, a to je ta pravá rodinná atmosféra. Jo? Ne, ale tak dobře, tak ve svém volném čase ráda komunikujete s rodinou a... Tak určitě ráda cestujem, spoznávam nové kultury. Veľmi ráda chodím do útulkov, venčiť do psíkov. Útulku? Áno. Do psích útulků. Ano. A okrem toho ráda varím, pečím. Vaříte, pečete? Máte přítele, že jo? Ne, slobodná jsem. No to neznamená, že nejste svobodná, nebo že jste vdaná. Nemám přítele. Nemáte? Ne. A měla jste? Jsem čet. Čili to už je... To už je. Co on dělal, nebo co? A to už dávno. No dávno je to pryč, jo? Ano. No, tak to už se o tom můžeme bavit odevřeně, ne? Určitě. No jo, a tak ono je to dobře, ne? Co? To nikam nevedlo stejně. No ale to je zajímavé, že vy říkáte, že to už je dávno. Co s tím partnerem nejste? Já jsem jde čet, že on vám volal, co se stalo, jako. Když se tohle začalo dít, ty články. Můj bývalý přítel? No. Nie. Nie? Nie. A kdo to teda volal? Můj trenér. To byl můj osobní trenér. Vy máte trenéra? Mhm. Lebo minulý rok, jako jsem byla vlastně, já jsem byla minulý rok součástí tohoto projektu, už z pozici náhradničky. A vlastně snažila jsem se popracovat na nějakých svých nedostatkoch, hlavně jsem se snažila zpevnit svou postavu. Zpevnit postavu? Ano. To já dělal loni taky, no. A dobrý, dopadlo to dobře? No, tak snažila jsem se, určitě jsem urobila kus práce. Ne, to dopadlo dobře, to snažíme se všichni, nikdy to nedopadne. Ano. Dopadlo? Dopadlo. A prosím vás, na to máte trenéra, na to zpevňování postavy? No, on mi určil vlastně aj stravu, mala jsem konkrétní jedálniček, jakože pre mě. A on to i kontroluje? Nie.
Jo, on řekne, co byste měla jíst a odjede, jako? Nie, ale tak to je přesně o vás, vo vnútri, že prostě o vašej pevnej vôli, že či... No tak, když mám pevnou vůli, jak nepotřebuji ani trenéra. Ale určitě ano, lebo vás to například motivuje. Vpred. No takhle, že říká, nejez to, nejez to. Určitě. No a co byste teďko chtěla dělat, kromě toho, kromě práce s krivkami teda? Máte nějaký plán ještě, co byste chtěla? Tak určitě jako, že v nejbližší době by som chtěla dokončit úspěšně svou školu, lebo študujem externě. A co studujete? Študujem policajnú školu. Policajní školu? Mm-hmm. To je pěkný. Študujem prevenciu kriminality. Prevenci kriminality? Ano. Jo. Takže... Co byste tam chtěla dělat? Tak pôvodne bolo tak, že keď som si vybrala školu, tak som určite chcela ísť tým smerom, že kriminálka. Ale tým, že to už študujem a viem, že to určite nie je ľahké na aj psychiku. A tým, že raz chcem mať rodinu a som rodine založená, tak viem, že by to určite nejakým spôsobom vplývalo na mňa. Takže skôr by som, akože chcela by som ostať v tomto odbore, ale... No, vy jste taková úplně uspořádaná ve všem. Jsem rodině založená, vím, že by to na to mělo vliv a proto jsem zrušila kriminálku a tak. Jste taková úplně propořádnělá, tak že? Ale musíte vědět, co v životě chcete. To jo, to nemusí někdy úplně vidět, to víte? To je pravda, ale... Někdy se to malinko smekne. No, ale tak je to zajímavý a policejní škola, to je zajímavý. To... Dokonce si myslím, že tam nebudete mít ani moc kolegyň, že jo? Ne, tam je veľa. Pánu. No a když jste takhle, když to máte takhle všechno naplánovaný a rodině založená a máte všechno dopředu takový rozvoj, tak s tím partnerem to tam vidíte jak? Tak momentálně není nikdo na obzore. No dobře, no ale jako perspektivně to, že není. Tak určitě. Tam se objeví. Partnera, lebo však keď chce mať rodinu, tak by se aj patrilo potom mať aj partnera. Není to dneska už nezbytný, ale... Ta věda už dneska pokročila, že to není nezbytný, ale je hezký držet tyhle zvyky partnera. No ale jakou máte o něm představu? Jako? Tak nemám konkrétnu představu, jak by mal vyzerať, alebo ne? Něco také, to na tom si nezakladám. Aha, určitě no to říká ten... každá, než se někdo objeví, tak... Určitě mi ten člověk musí být jakože samozřejmě na... akože sympatický, ale pre mňa, pre mňa sú skôr dôležité tie vnútorné vlastnosti. Jasne, a ty sa zjišťujú dosť dlouho, to víte, jo? Áno. Niekdy ako dobrý človek má takovou tvrdší šľúbku a než sa tam prokoušete, tak môže byť 10-15 let, než objevíte, že je to dobrák. No a máte nějaký koncert s těma krivkama, abyste si je hlídala? Prosím. Za kolik byste chtěla vážit příští rok? máte nějakou představu? Tak, plus minus, jako... Tak určitě bych chtěla popracovat ještě na své postavě. No já myslím váhu, kolik byste chtěla vážit. No to nemáte představu? Tak možno tak 55 kilo. 55, takže tým no, som vám prezradila, říkal, že toľko nemám. No ale ja som si tak říkal 55, že by ste příští rok mohla mít. No, no budem sa snažiť. Keď prídem o rok, tak... Sám to chtěl říct. Už potom v plavkách. To ako myslíte, že... myslíte, že letos by ste nemohla přijít v plavkách teďko? Toto? Letos? No teď. Teď? No ja neviem. No ale tam ste byla taky v plavkách. No, byla jsem v spodnom prádle. V dubnu? V dubnu. No, tak proč byste dneska tady nemohla být ve spodním prádle, kdybyste chtěla? No, lebo nemám 55 kilo. No, dobře, no, ale tak to není žádná pohroma, že jo? Teď máte ne. Kolik, po kolik, jako? No, tak se domluvíme, víte, co uděláme to tak, až budete mít 55, zavolejte mi. Ale ono to není všechno. Ta váha? Určitě nie. To není se tak důležité. To já jenom, že jako se tak orientuju podle váhy, tak se tak ptám, vždycky dám, kolik vážej, ale tak já bych si jich mohl vážit, že jo. Ale není to nic tak důležitého, někdo má těžký kosti, že jo? Určitě. No. Já budem jedna z těch. Dominika Dávidová!